už si prostě nekladu, například si nekladu otázku. Má i pitbull teriér nárok na lásku, no jasně, že má. Některé otázky se ale stále vracejí, například teď vidím zpěchat otázku, když lidi umřou, odcházejí na další procházku. Je jaro a cesty jsou rozbité, jako loni učí se nové trasy mezi dírama velkýma, jak pasti na slony na severní straně škarpy leží. Otázka, kdo ví, kolikátá.